Marie, tady je segment, kterýmu my říkáme pivo nebo víno a jsou to velmi krátké otázky a ještě kratší odpovědi. Já vždycky se tě na něco zeptám, zmačknu hodiny, ty mi odpovíš, zmačknu hodiny, ty máš jenom 10 vteřin mi odpovědět. Tak a teď první otázka, pivo nebo víno? Červené. Polovičně plná sklenice je pro tebe napůl plná nebo napůl prázdná? Napůl plná. Napůl plná. Jaká vlastnost se ti nejvíc líbí u muže? Chytrost. Chytrost. Tak to nemám naději. Tak to je. Jaké vlastnosti si nejvíc ceníš u sebe? Víra v dobro. Víra v dobro. Jo? No, jasně. Mhm. Jakou tvoji vlastnost by si nejradši změnila? Myslím, že jsem dokonalá. Skvělý. Zmačkneme knoflík. Tak, jak by si popsala moment úplně perfektní pohody? Dobré jídlo, dobré víno. A dobří lidi. Dobrý lidi. Nemůže být nic lepšího. Jak by si popsala moment úplného pekla? Ztratit nejbližší. Ztratit nejbližší. Hmm. To je pravda, to je pravda. Věříš? Ano, věřím. Dobře. Z čeho máš strach? Já nemám strach. To je dobře. Kterou postavu ze současnosti nejvíc obdivuješ? Madeleine Albrightovou. Madeleine Albrightovou. To. To byla jedna chvilka, kdy vlastně Česká republika byla tak hrozně blízko vlastně k historii celého světa přes Madeleine Albrightovou, Bill Clinton, Václav Havel. No, jsme byli Václav úplně, Havela jsem chtěla říct. Úplně ale... napojený na, jo, na, svět. Na svět. No, to je úplně úžasný. Kdybys mohla změnit jen jednu věc v naší české společnosti, co by to bylo? Veselější lidi. Veselější lidi. I když... My jsme vlastně docela veselý národ, jako my máme smysl pro humor, ale takový ten všední... Pozitivní přístup k životu. Pozitivní přístup k životu. Pozitivnější. Pozitivnější. Mhm. Je. Co je tvůj podle tebe největší celoživotní úspěch? To, že v současném věku přijde plná hala lidí na můj koncert. To je už, to je úplně fantastický. Ale ty si to zasloužíš, protože ty si vlastně dělala něco tak dobře, celý život neustále to děláš tak dobře. Takže to vlastně, no, to je, ale je pravda, že to je vlastně... To je největší úspěch. To je mě fantastická věc. A poslední otázka, jaké je tvé motto? Na světě je většina dobrých lidí. To si myslím já taky. Marie, děkuji moc a jdeme hrát.